už od podzimu prochází zásadní rekonstrukcí budova nádraží na vlakové stanici ve Frenštátě pod Radhoštěm. Opraven je už plášť budovy, která dostala novou střechu. Na zimní měsíce se dělníci přesunuli do vnitřních prostor. Teď aktuálně se pracuje na rekonstrukci místností v patrech. Nyní jsme ve fázi, děláme vnitřní vybavení třetího a druhého NP, co se dělají nové sádrokartonové stropy, děláme nové omítky, rozvody elektřiny, vody, topení. Jinak budova je celkem v dobrém stavu, co se týče statiky, a provádíme také, zvenku jste viděli, že už máme fasádu, čekáme na počasí a dáme potom barevný kabátek této fasádě a sundáme lešení. Rekonstrukce probíhá za provozu a tak, aby cestující omezila jen minimálně, a to i na sousedních zastávkách autobusů. Na řadu přijde také oprava čekárny a odbavovacích prostor. Moderní bude i nástupiště, včetně osvětlení a informačního systému. Rekonstrukce výpravní budovy ve Frenštátu pod Radhoštěm začala na přelomu září a října, odstartovala opravou obvodového pláště a střechy. Během zimní sezóny se rekonstrukce přesunula do vnitřních prostor. Na jaře 2020 pak dojde k úpravě venkovních ploch, vybudování parkoviště a podobně. Práce by měly být dokončeny v září 2020, náklady jsou 31 milionů korun. Modernizace stanice ve Frenštátě pod Radhoštěm není jedinou novinkou, kterou železničáři připravují. Dojde také na zrychlení spojů díky rekonstrukci tratě z Frýdku Místku, na které budou moci vlaky jezdit až 100-kilometrovou rychlostí. V přípravě je aktuálně revitalizace a elektrizace traťových úseků Frýdek Místek, Frenštát pod Radhoštěm město Ostravice. Stavba zajistí celkovou rekonstrukci železničního svršku, spodku a elektrizaci traťových úseků. Na předmětném úseku bude v souvislosti se zvýšením traťové rychlosti nad 100 km v hodině aplikován zabezpečovací systém ETCS. Rekonstruovaná infrastruktura umožní splnit dopravní model požadovaný Moravskoslezským krajem. S realizací by se pak mohlo začít v roce 2025. V prostorách Frenštátského domu kultury zněla alternativní hudba. Letošní festival Kořeny tentokrát na začátek programu nabídl ochutnávku čajů v čajovně Magnolia. Dneska jsme pro návštěvníky Kořenů připravili 5 různých čajíků, vlastně 6, protože jeden jsme udělali na přání. Gyokuro Ise, Tamari Kucha Kyoto, Oriental Beauty, Zlaté obočí Nun Mei a Puer. 6. na přání Ulong tisíce růží. Prvním účinkujícím na pódiu malého sálu bylo duo Dojš z Valašského Meziříčí. Hrajeme hlavně takovou latinsko-americkou muziku ve vlastním podání, jenom bas a zpěv. Zkusíme se přiblížit nějaký brazilský věci samby bosanovy tady na Valašsku. Máme nějaké předělávky, známější takových popových věcí, tak snad se to bude líbit. Dnes tady je 11. ročník festivalu Kořeny, který pořádáme už 22. rokem. Mohlo by se zdát, že to nesedí, ale my k tomuto festivalu alternativní hudby přistupujeme jako pořadatelé alternativně, to znamená, že mezi tím jsme si dali 11-letou pauzu. No a teď třetím rokem už se zase Kořeny konají zpátky tady ve Frenštátě pod Radhoštěm a my se těšíme na čtveřici úžasných interpretů. Kromě Dojš zahrál také folkař Oldřich Janota nebo duo Tarafuky. Název Kořeny, to je vlastně kořeny, návrat k tomu tradičnímu, co se vlastně vyskytuje v každé muzice. My jsme na tomto festivalu vždycky chtěli dát prostor okrajovým žánrům hudebním, to znamená žánrům, které neslyšíte v komerčních rádiích, jde o velice kvalitní, dobrou muziku a ne tak často se s nimi veřejnost setká. Festival Kořeny letos přilákal na 150 návštěvníků a program, který začal ve 4 odpoledne, trval až do půlnoci. Už po druhé se letos ve Frenštátě pod Radhoštěm sešli hráči stolního tenisu z Novojčínska při bodovacím turnaji mládeže. Souboj o první příčku svedl i domácí Vojtěch Martiňák. Dneska jsem teda skončil na druhém místě. Ve finále jsem podlehl tady mému soupeři a zároveň kamarádovi Ondřeji Pařilovi z oddílu té Kopřivnice. Takže i přesto jsem se svým druhým místem spokojený. Zítra se nejspíše pojedu na ostravský bodovací turnaj Grand Prix a
Pak za další dva týdny to bude asi krajský bodovací turnaj v Havířově. A pak už nastanou okresní přebory. Nejdřív mládeže a poté mužů. Do souboju nad zeleným stolem tentokrát nastoupilo 12 reprezentantů frenštátského oddílu. Já se jmenuji Štěpán Káňa, stolnímu tenisu se věnuju od 8 let. Skončil jsem druhý a nejtěžší soupeř byl ten, s kterým jsem prohrál. Okresní bodovací turnaje mládeže pořádá Okresní svaz stolního tenisu Nový Jičín. Podobných turnajů je během sezony 6. V nejbližší době nás čekají další dvě bodovačky, které budeme pořádat v Příboře a Bílovci. No a pak nás čeká samozřejmě krajské přebory, okresní přebory a další turnaje a zápasy v okresu dvojky, jedničky, kde naše mládež působí. Účast na turnaj tentokrát ovlivnila i nemocnost. Zatímco běžně bývá závodníků i kolem 60, ve Frenštátě tentokrát změřilo své síly 45 hráčů. Na úrovni kraje je o stolní tenis stále zájem. Moravskoslezský kraj má třetí největší základnu ve stolním tenise v republice. A máme tady vlastně jako jeden z mála krajů vrcholové středisko vlastně pro výchovu mládeže, je to v Havířově.